Kam ty dělej, šup? Máte natáčení? No, ona tačí. Já mám taky na telefonu, to já hodně děkuji. Kam ty jeď, no vidíš. A tady kolem toho auta a už zpátky. Šup. Kamitku. Dělej, zatočit. Kamit zatočit. A jedeme. Kamit. Jedeme. Pořádně, Kamit, pojď. Šup. Zaber, Kamity, ty spíš u toho. Kamitku. Takhle moc nedojedeš daleko. Pojď. Kami, šup. Je to puška? Kami, je to puška? Kamion, je to puška? Já natáčíš? No? Proč já natáču i mě? No, protože ty to umíš, Paťo, on ne.